Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou F2 a pouštíme se do druhého cvičení. Prosím, nahlas přečtěte zadání. Zopakuji po vás. Přečti a opiš. Nejdříve si společně přečteme slova na řádku a tato slova za chvíli budete samostatně opisovat. Jdeme na to. Fara, hafa, žirafa, fanda, fík. Tak, přečetli jsme slova. Vy přerušte video a opište. Až opíšete, vraťte se, porovnáme řešení. Hotovo. Tak, řešení. První slovo. Fara. Postupně jste psali. F, A, R, A. Mezera. Vešlo se to tam. Mhm. Druhé slovo. Hafa. H, A, F, A. Čárka tam je. Žirafa. Ž, -a i měkké R a F A. Háček. Mhm. A Ž. To má rádo pouze měkké I. Fanda je další slovo. F A N D A. A poslední Fík. F I K dlouhé I. Čárka je. Výborně. Jsem rád, že jste zvyklí po sobě vždycky všechno přečíst a případně si nalézt nějakou chybu, kdyby tam byla, ale ona tam žádná není, protože jste opisovali velice pečlivě.